samozřejmě i naše milé hosty v presbytáři, abychom tak ještě přátelsky neformálně spolu pobili a potěšili se spolu. A teď chci a velmi rád předat slovo řediteli diecézní katolické charity panu Jiřímu Stejskalu. Tady nejsem proto, abych si přihříval polivčičku, že Charita slaví 20 let letos, neaniždím jednotlivé farnosti v jejich poutních dnech, ale jsem tady proto, že při naší mši, když jsme vlastně slavili těch 20 let a děkovali za to v Hradci, tak jsme zároveň předávali vyznamenání a ocenění lidem, kteří si to podle nejen našeho mínění, ale hlavně mínění pracovníků jednotlivých oblastních a farních charit slouží a ne všichni tam mohli být. Já jsem se asi před 3 minutami dozvěděl, že člověk, kterého se to týká, o tom neví, že mu tady bude předáno to vyznamenání nebo to osvědčení, tak doufám, že se na mě nebude zlobit. Každá charita, která nominovala nějaké vyznamenané, máme zhruba 1000 zaměstnanců a rozhodli jsme, že si nemůžeme dovolit víc než 25 těch ocenění, které jsme připravili. A tak každá charita nominovala 1 až 3 lidi a my jsme potom z toho v takové komisi vybrali ty, které jsme si řekli, že teď si to zaslouží. Mnohdy to bylo i proto, že už byli třeba v důchodu a podobně a ti mladší prostě můžou 5 let počkat do dalšího oceňování. A tak já už to nebudu zdržovat. To zdůvodnění ke každému musela ta příslušná charita nebo její vedení, případně ten, kdo nominoval, napsat. A já ho tady přečtu tak, jak jsme ho dostali a jak jsme ho potom vlastně využili. Otec Alois Šoplák je povětavý kněz, který pracuje v hospici na České Červené Kostelci již od 3.7.1999 až do posud. V současné době se angažuje jako dobrovolník, obětavě se věnuje nemocným pacientům, trpělivě naslouchá jejich trápení, uděluje jim potřebné svátosti a slouží bohoslužby. Tato práce je velmi namáhavá a je divuhodné, jak se otec Školák vyrovnává s psychickou zátěží, kterou tato obětavá činnost přináší. Je oblíben u všech věkových skupin, jeho názory a přístupy k řešení jednoduchých i složitých životních okolností jsou mnohdy cennými inspiracemi pro široký okruh lidí, kteří se na něho obrací s prosbami o radu. S přihlédnutím na jeho věk za to patří obdiv, poděkování a naše ocenění. Takto jsme přijali, takto jsme rozhodli v té komisi, že si ocení zaslouží. A protože v Hradci jsme měli, kromě samozřejmě našeho otce biskupa, i další 3 biskupy z našich spřátelených partnerských diecézí v Indii, kteří to ocenění společně předávali, tak jsem poprosil otce biskupa i předem, jestli by mohl to ocenění zase předat, protože je to hlava diecéze, je to hlava i diecézní charity a proto si myslím, že tato čest předat to ocenění náleží. Takže já bych poprosil, děkuji.
pomáhají v hospici celoživání Ježíši Krstici. Mě dovolím tady závěrečné nejkratší poděkování ještě jednou upřímný všem, především panu faráři Petrovi za velkou přípravu, pozvání, za organizaci této krásné slavnosti, pochopitelně novému farnímu vikáři Filipovi s přáním požehnaného působení, samozřejmě ještě blahopřání otci Aloizovi. Děkuji panu starostovi a panu starostovi za jejich laskavost, přítomnost a děkuji, zdravím zároveň pana předsedy KDU za jeho přítomnost, předsedovi diecézní charity, předsedovi místní charity, vám všem sboru ministrantů a velké množství ministrantů mě připomíná, že bych vám rád připomenul moji naléhavou prosbu mého biskupského srdce, abyste pamatovali na povolání, kde jde to říci, než zde, nebo tady ta tradice je opravdu, tradice duchovních povolání je opravdu veliká a nesmírně požehnaná. Děkuji za laskavé přijetí, zůstanu spojen v modlitbě a ze srdce vám žehnám, přijměte to závěrečné každé. Otče biskupe, ještě prosím, chviličku. To, co jsem přemýšlel, jestli vám mám sdělit a říct, o čem vlastně ta první zmínka o červeném kostelci je, obsah té zmínky. Tak pro vaši potěchu vám to řeknu. Že se už před 650 lety hádali plegáni, kdo má kam jít. Kostelicky byli do mladých Bůhů, mladovický sen, pán nějaký chvíli. Takže to je první zmínka o kostelci. Ale já to říkám proto, že si tady mnozí z nás, kteří jsme s vámi celebrovali Eucharistii, vážíme toho, že jste nás pozval k tomu, abychom spolu s vámi nesli radosti i starosti o naší diecézi. Tak chci vyslovit přání, že v Kostelci stále budou krásné početné rodiny, které budou vyrůstat povolání k svatému manželství, křesťanskému a rodičovství a také nová povolání k zasvěcenému životu a ke kněžství. Určitě počítejte s tím, že se modlíme nejen za povolání nová a že snad také se tak snažíme tady jako kněží třeba v tom dobu působit, ale celá naše farnost se ráda ze srdce a při každé mši svaté modlí za svého biskupa, aby mu dal dar Ducha Svatého, aby mu poslal dobré spolupracovníky, abyste byl dobrou a svatým pastýřem naší diecéze. S tím zajistě počítejte a prosím, dneska nedostanete sportovní boty na běhání, ale dostanete jistě mám, která vám připomíná právě ty naše. Jsem měl velkou radost a byl jsem Pánu vděčný, že se podařilo v našem městě připravit diecézní ministrantské setkání ve spolupráci právě s naším městem, s panem starostou, kterému ještě jednou děkuji za dobrou spolupráci. Vždycky, když existuje dobrá spolupráce mezi úřadem farním a úřadem městským, tak si myslím, že to je k rozkvětu města a věřím, že to bude i pokračovat. Na vás tenkrát vkládal kardinál Bertonet ruce přímě a posvětil vás na biskupa, nemohl jste být tady mezi námi, takže jste nebyl svědkem takové zvláštní tradice, která v ten den u nás vznikla a já jsem rád, že teď po závěrečném požehnání ke cti svatého Jakuba na poděkování Pánu Bohu a snad i vám radost. To ještě rozumím. Pán zaplať, děkuji ze srdce. Pán s vámi, ať je jméno Páně velebeno. Nyní na věky. Pomoc naše ve jménu Páně. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu.